Dneska se utečeme od tohle z toho pizzaře. Bum. Pizzaře. Rychle utíkej. Aha. Ok, jsme zavřený v pizzerii. Jo, yeah, je tady pizza. Já bych si to spapal. Oh, je tady krev. To není opět pěkný. Není tady třeba díra v okně někde? Nevím, no jdu. Lopata, kámo. Doufám, že se to sama nestane. Nebudu se vracet. Stejně nemůžu. No nic, jdem dole. Bum. Vítej. Tvém, jo, ty slova. Vítej ve tvojí skáze. Mám to takhle chápat, že jo? Ježiši. Tady padají ostatky. No fuj. A zkusím se dneska neumřít. Go back now. No tam se už vracet nebudu. On je zde. To nikdo není. Ale tam je nějaký kanál. Zase jsme medvědí. Brum brum, ty vole. Jak jako? Ježišmarja. Ten se lekl. On běží! Pomoc! Jedu do toho kanálu. Uj. Bum. Jak zmizel? Jsme v kanálu. Kámo, ukáž? Tam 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 kámo, jak jsme to ochcali? A typka už jde za mnou, kámo, cože? Tak to je síla. Doom is coming. Jo, čau, kámo, čus. Čus. Musíme se dotknout pavučiny. Mám... Jíha, to zmizlo. Měli jsem spadnout. Asi jo. Jo, dobrý bodáky. Asi mám také přetuchy, že jo? Jo, nemáme na to šlápnout. Jenom jsem to chtěla zkusit. To se nepočítá jako smrt. To je easy. Tak se tam nestihl. Jo, ty vole, tak teď si zaskáčeme. Hele, Japan, ty vole. Tak skáčeme. Hej, kdy už tam budem? Jo, dobré, už jsme tady. Navrh, navrh, navrh. Jo, dobrá sauna, kámo. Dlouho jsem nebyl v parní sauně. Normální ano, ale v parní jsem toho nebyl. Dobře, jdeme navrh, možná už utečeme. Takhle krátký ten blbost. On je tady. Hele, Five, navko. Zase praskla žárovka. Již on jde. On jde. Ventka. Jsem tu. Nube. Čau. No nic, jdeme dál. Neutečeš. No, neboj se. Já uteču hnedka. No, proč mi to všude píše, že se mám vrátit? Tak. Uj. Ježiši Maria, vyklepanci. Je páčidlo. To je normální aspoň. Aha, mě to tady píše. Wow, zajímavá animace. Zmáčme. Ty je, dobré, pojde. Málo mi to ujelo. Dej ty vole. Jo, jdeme návrh. Už tam bude. Já dobré, jdu tady. Stopnu na to. O, ty vole. Jdu, rychle, rychle, rychle. Běž, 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 běž. Dobré. Kuchyňka. Je, kuchyňka. Ježiši Maria. To je kuchyň jak svině. Help me. To kdo napsal? Že jsi to byl ty? Počkej, vy jste tady dva, fuj. Já jedu. Aha, nejedu. Fuj, vypadají těla, ostatky. Fuj, hlavy. Fuj, fuj, fuj. Skoč. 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 Nice. Máme skočit. OK. Boom. Jo, jedem dole.
Počkej, tam je láva. Ne, neříkejte mi, že to takhle... Aha, dobré. Já jsem vážně... Vážně... Ale jsem tady. Jako kdybych neumřel. Tak, skáčeme. Tady nějaký plošiny zrezavělý. Hele, že přijď, hop. Nějaká tyčka. Já jsem navrch. Touto cestou. Hop, dobré. Exit. Nevím. Wow, utíkej dom. My jsme to fakt zvládli. Proč je tma? Čekuj. To je ta pizzerie. No nic, zdráháme domů. Ne. On tu běží, že jo, někde. Já ho nevidím. Už ho vidím. Kam, kašne na to. To nezvládneš. Haha. Ty vole, já se posral. Tak, nedá to. Zvládli jsme to. To bylo taky krátký, ne? No nic. Vezme si tady odměnu. Ježiši. Uuuu, cože? Počkej, my můžeme být teďka takhle naspátek, jo? Aha, super. Kam počkej, já můžu jít naspátek, že jo? Já se zkusím dostat nějak naspátek, nevím jak. Kamo, co to je? Kamo, tam nějaký pavouk? Kde je? Tady je. Čau. Ty vole, ten noob. Čau. Tak mě zažer. Mňam. Já se nesmím dotknout aby té trávy. Ne! Jak? Jak jsem to předtím udělal? Já jsem to bugl. On je tu? Čau. Čau kámo, jsi v klidu. Jsem tady. Já chci světlo normálně. Já chci světlo. Dobrý, už jsem umřel. Už je ticho. Konečně. Není! Parchant! Tam je tm... Ne, není tam tma už. Dobrý, je tu světlo. V pohodě. Co tu je pro boha? Ježiši! Čum na to, kámo. Já jsem spadl. Dobrý, jsem tady. Počkej. On tam není. Já jsem na těch druhých záchodech. Bum. Hezky! Ne, kámo, ale to by šlo, kámo. Pojď, ty to dáme, kámo. Se nám tady furt, halo, proč to nejde? Dobré, už. Se nám tady furt dřve, ten debil. Ale to nás nezastaví. Kam to zvládnem? To je mega krátký obíčko, když se... Uj, když se na to takhle podíváte. Ježiš, co to máš z hlavu, vole? Dobré, jsme tady. Dobrý, jsme tady. What the fuck? Dobré. Jedna vrch, aha. Jedna vrch.
Co se to stalo? Dobře, tak znovu. Já si věřím, kámo. Kámo, to nefunguje už asi. My jsme to... Dobré. Myslím, že jsme to rozbili. Skáčem. On je tady! A už tu není. Dobrý, já teď nic nevidím zase. Já jsem spadl. Kámo, to musí jít. Já to chci... jít na začátek zase. To zvládnem. On tam pořád je. Ten vůbec. On zmizel! Yes! Jojo, dobrý. On konečně zmizel. A drží hubu. Kámo, konečně je klid. Tak, jsme teď tady. Jdem sem. A ono to bude stačit proběhnout tady, že jo? Yes. Teď, hej. Teď sem. Teď přeskočíme tady ty bedny. Tak. Teď běžím jenom rovně. Ne, ne, kámo, to byl kousek. To byl kousek, já to musím zvládnout. Já to musím dát, kámo. Aspoň, že drží hubu. Dobrý, běžíme. To zvládneme. Počkej, nemůžu to udělat takhle. Jdu prostě sem. A hop. Jo, můžu, to je dobrý. Ta pizza to už není. Tady ani nemůžu prodávat, oni to taky dělali. Kam jsme zase tady? Pojď. Ne! Já to musím nějak udělat, kámo. Musím to udělat. Já jsem tady, kámo. Jsem tady. Čum, jak to skáčou lidi. No a my se teďka nedostaneme tam. Kámo. Tak tohle je maximum. Čum. No, dobrý, už mi to rozsypalo. No nic, zvládli jsme to. Doufám, že se vám video líbilo a že se tady vezmu oznak krásně. A co je tady? Pořád nic? Tak já... Ježiši, to fakt klouč. Ježiši Maria. To už jsme hráli, tak čau.